Dámy a pánové, vítejte u dalšího videa, respektive je to video, kde bych vám chtěl sdělit, protože já jsem to video neudlal. A chtěl jsem vám jenom sdělit, tohle video bude dlouhý třeba 2 minuty, já nevím. A chtěl jsem vám říct, jak dopadl ten zápas Trubčice Březno. Samozřejmě vy jste ve videu, co jste ho viděli, možná někteří z vás neviděli, viděl jsem ho jenom já, protože to má zatím 2 zhlédnutí a podle mě ztrácím zhlédnutí. A říkal jsem tam, že udělám video, kde řeknu, jak to dopadlo. Dopadlo to dobře a dopadlo to rovných 7-0 pro Březno. Za týden nebo za 2 týdny by měl být další zápas, ze kterého udělám další video. A jo, tohle byla taková oznamečka. A také jsem chtěl ještě říct, že já už jsem to zmiňovala několikrát, ale ono se to vůbec nevyplňuje. A to je, že teď nově, kdo se teď podívá na video a nemá u mě odběr, tak bych byl spokojený, kdyby ho dal, protože do konce roku... Já se omlouvám, ale to je prostě nesnesitelný. Doufám, že v tom záběru půjde vidět. Každopádně, co jsem to chtěla? Chtěl jsem jenom říct, že ten novej, kdo tady je na tomhle kanále a sleduje mě a nemá u mě odběr, tak bych byl rád, kdyby ho dal, protože mám cíl a říkal jsem to v několika videích a říkal jsem to ohledně mého YouTube kanálu a to je, že do konce roku chci získat minimálně 100 nebo dokonce i 200 odběrů. Můj cíl hlavní je 100, po té 100 bychom se mohli vrhnout na 1000 nebo na 200, na 300, na 500, já nevím, to mi můžete klidně napsat a kdybyste náhodou chtěli, tak já udělám nějaký speciál třeba za 30 odběratelů, ale potom další speciál bude až za 100. Samozřejmě ne hodně lidí mi sleduje a dává mi odběry, ale to je jedno. Každopádně děkuju, že jste slednuli tohle oznámení a budu se na vás těšit u nějakého dlouhého videa a dalšího videa. Čau!